Hlavní favoritky finále se Švihadlem a také zároveň můžeme rovnou předeslat všech zbývajících finále, protože třetí potenciální favoritka, další Ruska Olga Kapranovová, ani do jednoho finále dnes nepostoupila. A není to poprvé, zatím ten začátek sezóny Kapranovové moc nevyšel. A teď tedy vidíme jednu ze závodnic, která nemá takové vysoké ambice. Je to její jediné finále dnes, Rakušanka Zelina Pöstingerová, závodnice z Vídně. Devítinásobná vicemistryně Rakouska, věčně druhá, za Karolínou Vébrovou. Zelina Pöstingerová, myslím si, že v tomhle případě i divák like pozdraví.